Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 11, cvičení 3, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Víťa měl v pokladničce 7 pěti korun a 3 dvou koruny. Kolik peněz měl víťa v pokladničce celkem? No, tak uvidíme, kolik má v pokladničce Víťa. Pěti koruny. Kolik jich měl? Hledám, hledám, hledám. Sedm pěti korun. Ale tady, já bych si to opravdu nejdříve graficky znázornil. Čili sedm pěti korun. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm mincí a abych poznal, že jsou to pěti koruny, tak je označíme pětkou. Takže teď mám 7 pěti korun. Když chci zjistit, kolik je to dohromady, tak je 7 sedmkrát přičtu pěti 7 Sedmkrát pět. Čili jednou pětka, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, nevejde se mi to sem, po sedmé. A kolik je to teda v těch pěti korunách? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Tak, to mám pěti koruny. Jenže on tady má ještě dvou koruny. Ty tady vidím tři. Jedna dvou koruna, druhá třetí a abych to poznal, označím. Takže třikrát přičtu dvojku. Jednou krát, ještě jednou a ještě jednou lehká. Lehký výpočet, 2, 4, 6, takže to máme takhle. Jenže kolik peněz, to znamená, že jak ty pěti koruny, tak ty dvou koruny. Takže kolik bylo kolik má peněz v těch pěti korunách, to je 35. Ve dvou korunách má 6, takže 35 plus 6 rovná se 41. Výborně. Kolik peněz měl Víťa v pokladničce? Takže odpovíme, Víťa měl v pokladničce 41 korun. Víťa, velké písmeno, Víťa s měkkým I, tak Víta. Ví a ten háček pěkně. Víťa měl, m e s háčkem, měl, kdeže, v pokladničce, v pokladničce. Kdo by nevěděl, tady je to napsáno, můžete je obsat po mě k la d ní měká souhláška ní i ní č c pokladní č c čtyřicet jedna a slovo korun nahrazujeme značkou naší měny. Tak, na konci věty tečka. Máme všechno, Znázornili jsme, myslím přehledně, vypočítali, docela i zdlouhavě. Nevěděl by náhodou, nebo spíš věděl by někdo náhodou, jak by se to dalo napsat jinak. Aha, ano, sedmkrát jsme přičetli pětku a bylo to 35. A tohle to... Jak to napíší jinak? Tři krát jsme přičetli dvojku a je to rovná se šest. Tak ale tohle, tohle už je těžší, ale kdo to už chápe teď? Proč ne?